den přejeme všem. Milí diváci, já s velkou radostí vítám ve studiu Martina Foldu. Ahoj, Martine. Ahoj. Úžasný terapeut a coach. Už jsme se dlouho neviděli, možná tak minimálně půl roku, nejli víc. Určitě máš pro nás spoustu zajímavých témat. Nebo minimálně jedno hodně dobře připravené zajímavé téma. O čem si dneska budeme povídat? Budeme si povídat celkově o takovém přirozeném vývoji, jako života i té energie, jak to na nás vlastně jako působí, co se odkrývá, co se třeba zároveň zase uzavírá. A chtěl bych to směřovat pak celkově do jednoho jako tématu, co se týká mého vlastně, když bych nazval i celoživotního tématu, a to té duality, takového vnitřního dítěte, s tím, že se mi odkrylo, že vlastně nejenom, že v sobě máme takový, když bych to nazval, skrytý vnitřní dítě světla, ale i právě jakoby té negativní stránky, která vlastně ta negativní energie to pak využívá a tím může zneužívat i ten náš život. Já myslím, že téma duality trápí každého. Ne každý se s tím dokázal vyrovnat, srovnat. Většinou mají lidi pocit, že jsou napůl schizofrenici, že něco si přejí a jiného se děje, nebo něco uvnitř cítí a jiného mluví. Jak ty vnímáš dualitu a jak vůbec vnímáš ten svět toho dobrá i zlá? To je důležitý na začátku určitě lidem zvědomit, protože hodně záleží i o slovíčkaření, že každý to může vnímat pak právě pod jiným významem. Ale já vyloženě tu dualitu, to, o co se zajímám, co vlastně analyzuji, zkoumám a přenastavuju, pomáhám přenastavit lidem v tom životě, tak je vlastně takový, já to vždycky nazývám jako palivo. Jo, tak pod čím my vlastně v životě jedeme. A ty paliva jsou dvě, buď jako pozitivní, anebo to negativní. Takže vnímám i, kdybych řekl, že jako jedna ruka jsme jako my a druhá je vlastně jako materiální život, tak vlastně já zkoumám to, co probíhá vlastně mezi. Co podporuje vlastně ten vztah mezi mnou a třeba řeknu tím hrníčkem. Jo, protože ono tam nikdy, i ten hrníček je nějakým způsobem nastavený, já jsem nějakým způsobem nastavený, ale ten vztah vlastně ovlivní, jak v prvopočátku samozřejmě to nastavení, ale hlavně ta energie, která vlastně probíhá mezi mnou a tím hrníčkem. A v okamžiku, kdy vlastně jsem v dualitě, to znamená, že je tam volnost jak pro pozitivní i negativní energii, tak ta negativní energie může nebo má potenciálně vlastně cíl mi znepříjemnit ten vztah vlastně s tím hrníčkem. Protože nechce, abych si ten hrníček užíval, byl šťastný, takže má tendenci jako kdyby ten vztah zatížit. Jo? Že mě třeba pak by, teď si vymyslím jako třeba domněnku, že mi nebude vyhovovat, že je bílej. Jo? Protože mám rád jako třeba červenej. Takže ta negativní energie, když je tam převaha té negativní energie v tom vztahu, tak mi dokáže přes mý nastavení vytvořit, protože třeba v sobě bych měl program neprospěšnosti života, takže by mi to produkovalo vlastně jako myšlenku, že všichni mají červený, nebo všichni mají, jo, že bych si třeba řekl, no ta určitě, protože má bílý tupíky na oblečení, tak má ráda bílej hrníček, takže jí ten život podpoří přesně, že dostala to, co chtěla, ale já dostal, co jsem nechtěl. Jo, a začne mi to produkovat, vlastně jako podpoří mi to vnitřně, zneužije mi to vlastně to nastavení, té neprospěšnosti, že já vlastně pak cítím jakoby v tom životě tu křivdu, že v tom životě všechno si musím vydřít sám, já si musím jít pro ten hrníček, jo, že mi to nejde naproti, že jdu vlastně jako v té těžkosti. Jo, takže proto pak vlastně, když těm lidem pomůžu odstranit vlastně ten program, i to, aby vlastně ta energie vlastně nezneužívala ten vztah mezi mnou a tím hrníčkem, tak vlastně já najednou zjistím, nemám tam ten zápor, jakoby toho, netlačí mě to do toho rozporu a hněvu, že jsem nedostal červený hrníček, ale najednou zjistím, že vlastně ten bílej hrníček se mi líbí. Jo, že najednou to bylo i příjemný a hlavně to jako neřeším v té negaci, ale najednou je to vlastně jako pro mě příjemný. Jo, mít takové jako, kdyby řeknu, čistý, uklidňující vlastně jakoby barvu. Jo, protože třeba ta červená, ve finále můžu zjistit, že ta červená, že i ta červená barva byla u mě podporována třeba tou negativní energií, protože mi dávala jako ten oheň, proto jsem byl třeba pak víc napumpovaný jako zlobit se, hněvat se, jo, a být takový agresivnější. Jo, a najednou najdu zálibu jako třeba v té bílé barvě. Čili je to po úhlu pohledu. Určitě, ta dualita nám určuje pak úhel pohledu. Takže a ta dualita, jak jsme už xkrát zmiňovali i v těch videích, určitě dualita součástí vesmíru je. Jo?
ale nemusí být součástí našeho života. A pak je krásný, že vlastně, když lidem pomáhám se ukotvit vlastně jenom čistě do té pozitivní energie, to znamená jet jenom pod tím jedným palivem, tak najednou my cítíme vnitřní klid, harmonii, najednou nám plno věcí začne dávat úplně jiný smysl. Jo, najednou vidíme, co opravdu bylo takovou i skrz vnitřní pocit té rezonance, že najednou cítíme, co opravdu s náma rezonuje v pravdě a najednou se dostaneme i do té synchronicity vlastně s tím životem. To znamená, protože tam je fascinující, že čím dál tím víc, jako od každého roku, čím dál tím intenzivnější, začínám vnímat i, dá se říct, změny energií v tom vesmíru. Hodně vnímám v loňském roce, že bylo tématikou sexuální energie a práce. Loňský rok jsme se měli vlastně, dá se říct, vymanit z toho, aby jsme přestali na sobě neustále pracovat. Protože my jako lidstvo jsme neskutečně chycený kontrolou. A ta negativní energie tohle moc dobře ví a vlastně zneužívá nás v té kontrole. Protože už vlastně, jak nastoupíme do školy, tak už jsme kontrolovaní, už musíme dokazovat, chytáme tam ty návyky. Jo? A v podstatě i tam je fascinující, že i ta negativní energie jde nejsnažší cestou jako ta pozitivní energie. Proto člověka, který vlastně má třeba program jakoby té kontroly, že potřebuje kontrolovat, což kolikrát vychází i z té zátěže, z toho pocitu nekontroly. Proto ten člověk skočí do opačného extrému a všechno potřebuje přemírou kontrolovat. Protože i pro tu negativní energii je snazší manipulace toho člověka pak stáhnout do toho, ať všechno kontroluje, než aby si s ním dávala práci a podporovala ho, aby tomu člověku to bylo úplně jedno. Takže ho vlastně zneužije v tom, že ten člověk furt lítá z extrému do extrému, ale nedokáže se udržet v tom středu, kde by měl takovou, já to nazývám jako kontrolu v nadhledu, která je fascinujícím způsobem klíčem k intuici. Já jsem zjistil, proto tam je vlastně cíl, že ta negativní energie furt nás drží v nějakých extrémech. Proto i ta negativní energie, jak jsme se i dřív bavili, že vlastně dokáže zneužít i, jako kdyby řeknu, tu čistotu toho člověka i třeba v té vděčnosti. Že i ten člověk dokáže mít přemíru vděčnosti, že si vlastně sebe trestá, zakazuje, že by to bylo ego a takhle. Že by mohl se mu kazit ten charakter, proto vlastně, že je v tom sebetrestání, že si plno věcí zakazuje. Ale přitom je to vlastně manipulace té negativní energie. Protože ta pozitivní energie by tomu člověku chtěla dopřát. Jo, ale každý, jako když bych řekl s tím, tím nechci jako nikoho urážet, ale když bych řekl z čistého ezoterika, by pak vnímal, že když ten člověk má dominantnější stránku v hmotě, jako v hojnosti, třeba i materiální, jako finanční a tohle, tak plno lidí zatím hledá prostě ego. Jo, ale třeba ta pozitivní energie tím, že chce podpořit toho člověka a ten člověk třeba přesně si brání, protože ta negativní energie mu udělá myšlenkou, že třeba jede člověk v bohatým nebo v drahém autě, namachrovaný nebo tak, který třeba to ego má, jo. Tak tomu člověku tomuhle, který by vlastně nikdy nebyl políbený egem, protože to tam v té přirozenosti nemá, tak dostane na ta negativní energie, jako kdyby mu zašeptala do ucha, vidíš, a takhle by si působil na ty lidi. A ten člověk, ježiš, ale takhle já nechci působit. Takže tímhle tím způsobem si to zakazuje. Ale přitom, kdyby byl čistě v té podpoře pozitivní energie, tak ta pozitivní energie mu třeba pomůže nějakým způsobem se prosadit v životě, mít plno peněz, ale danej tenhle ten člověk by to třeba využil ty peníze, ne že by si přesně koupil tohle auto, z čeho má vlastně strach, ale neuvědomuje si, že on by si nikdy takovýhle auto nekoupil, ale že by třeba kupoval, já nevím, louky, lesy, jo, a jako kdyby řeknu, že by nechtěl, aby to káceli, snažil by se tam vytvářet nějakou tu permakulturu, jo, nebo cokoliv, dal by to prostě tou svojí stránkou. Ale i ten člověk, který třeba potřebuje to drahý auto, ale ne, jako kdyby nemá potřebu tím něco dokazovat, tak je to taky v pořádku. Jo, tam je krása toho, že pak vlastně jako kdyby ta negativní energie sebe trestá toho člověka, který pak doma sedí u televize, přál by si vlastnit přesně, jo, může si pak myšlenkou říct, no kdybych tak měl ty lesy, tak já bych tam nikdy nedopustil, aby tam udělali tohle, jo, já bych sem chtěl, aby ty zvířata prostě tam třeba řeknu plázu nestříleli, jo, nebo aby prostě tohleto, ale on vlastně furt žije jenom v iluzi, on žije jenom v tom snu, ale nedokáže ta negativní energie mu brání, aby on to vlastně zhmotnil. Protože mu brání ten přechod do toho materiálního života. Jo, brání lepší je mít oboje. Mít slušný auto, ale i
ty zvířátka nějakým způsobem podpořit. Určitě, my ve všem musíme vlastně hledat tu harmonii, ale tu harmonii, ten střed a hlavně to, co je pro nás naprosto přirozený, protože chci podotknout, protože pro každého je přirozený něco jiného. A je tam krása právě s těma klientama pracovat a rozvinout tu jejich přirozenost, kdy oni třeba, když jim pak popíšu, aniž by oni mi něco řekli o sobě, tak já jim řeknu, vy byste to v podstatě, já jim to řeknu třeba do nějakého příkladu, když se mi to krásně ztotožní i třeba s nějakým filmem, s nějakou hereckou postavou, tak jim řeknu, vy byste přesně to měli mít jako třeba v tom filmu, v tom a tom. A ty lidi třeba tam je krása toho, že když oni ten film znají, tak řeknou, no to je přesně ono, já ten film viděl a úplně to se mnou rezonovalo, že přesně takhle by se mi to líbilo, ale vlastně takhle nežije. Protože vlastně ta negativní energie nechce, aby takhle žil, aby byl vlastně ten člověk šťastný. Protože tam jde právě o tu rivalitu vlastně té pozitivní a negativní energie. Proto vlastně my, když záříme štěstím a podporujeme tu pozitivní stránku, tak tím vlastně sílí ta pozitivní stránka a slábne ta negativní. Proto ta negativní energie logicky zase, když bych řekl z určitýho pohledu, když se jako zastanu té negativní energie, tak nejde se divit, proč nám vlastně jde po tom štěstí. Protože to je jedinej vlastně, jediný eso v rukávu, kterým ona může vyrovnat vlastně ty síly. Tím, že nás pak vlastně drží v tom, že my jsme třeba, když už spokojení, nebo jako namlouváme si, že jsme šťastní, ale ta radost nebo to štěstí je spíš jenom jako teoretický. Jo? To znamená, že vím, jak bych si to chtěl užívat, ale ve finále, i když tu věc mám, nebo jsem na té dané, na tom daném místě, nebo jsem v tom daném prožitku, tak stejně si to neužiju. Jo? Že nám to furt blokuje, že nám to vlastně brání do té přirozenosti. A jak vnímám, jak se tohleto posouvá, je fascinující pozorovat, jak se nějaký bloky, který jsem třeba odstraňoval, já nevím, před třema rokama, tak najednou je nemusím zkoumat. Protože už jsme se jako lidstvo dostali tou frekvencí vlastně jako kdyby do určitý roviny, kde i ráda ta pozitivní energie to vlastně pustí, že to uzavře jako uzavřený téma a už se k tomu nemusíme vracet. To je jako třeba ve škole, jako kdyby řeknu třeba učitelka třeba v páté třídě, nemusí se vracet s dětma k tomu, aby slabikovali písmenka, protože je naprosto přirozený, že v páté třídě ty děti už vlastně ty písmenka znají. Jo, a to je nádhera vlastně jakoby toho vývoje, který my se musíme opravdu teďka nejvíc zaměřit na to, užívat si přirozenost toho vývoje, vypnout se přesně od toho, přestat na tom neustále pracovat, protože tam je fascinující to, že my, když na něčem pracujeme, tak využíváme k tomu svoji energii a nevyužíváme energii vlastně vesmíru, jako kdyby té jednoty zdroje, ať to každý nazve, jak chce. Ale v okamžiku, kdy si to užíváme, tak je to úplně jiný. To znamená, my se musíme naučit užívat si přirozenost svého života a v té přirozenosti se nám i vlastně otevírá ten potenciál líp, co tam vlastně jako máme. I když nevíme, co tam je, tak právě tam je i krása toho vývoje, že nás vlastně pak překvapí, když tam něco jakoby přijde. Protože my kolikrát tou prací se tlačíme do něčeho, na co nejsme v daném okamžiku připravení. Takže tam je nádhera pozorovat vlastně tenhle ten vývoj, což nejdominantnější třeba pro zajímavost i energií tohoto roku. Vnímám, že se nádherně otevřelo odhodlání, proto tam je taková vnitřní i větší síla toho impulzu už přestat vlastně jako kdyby sedět na tom místě. My musíme přestat čekat. My se musíme vymanit tady z toho, jak se prezentuje, až to budeš vnitřně cítit, udělej ten impuls. Protože z praxe, když ten člověk má bloky i třeba v té seberealizaci, v té akceschopnosti, tak v podstatě ten člověk nikdy neudělá ten krok. Nikdy. Protože to má vyplý. Já to vždycky přirovnávám i třeba k takové formě té aplikace. Jo? V okamžiku, kdy v tom mobilu chybí ta aplikace, tak to ten mobil nemůže udělat tu funkci, jako dělá mobil, který tu aplikaci má. A tím jsme vlastně vyplí. Proto pro nás, proto je těžký pro toho člověka vlastně i na tom pracovat. Proto se stává to, že lidi ke mně přijdou, já jim řeknu, tohleto téma máte zatížený, ale máte to tam úplně vyplý, je tam úplně hluchý místo. A ty lidi řeknou, no ale to mi řekněte, já 20 let jdu po tom tématu, protože vnímám, že přesně nějakým způsobem jako cítím, že jsou tam jako zavřený dveře, nemůžu se tam dostat, ale říkám, i když ty dveře otevřete, tam vlastně nic není. Vy právě jste manipulovaný tím, že vy pracujete na něčem, správně to vnímáte, že to téma je pro vás důležitý, protože opravdu je, ale ta negativní energie, tam je fascinující, jak to vlastně analyzuju, že není náhoda i proč ta negativní energie si to pojistila tím, že tomu člověku to úplně vypla.
Že to pro jistotu úplně smazala, aby i ten člověk, i když by se mu záhadným způsobem nějakou dosavadní technikou podařilo ty dveře otevřít, tak paradoxně on tam nic nenajde. Jo? A tam je fascinující to, proto já vnímám, proto já mám třeba k tomu jiný přístup, proto mně přišly informace, jak jako kdyby tu aplikaci tam nahrát, takže já tomu člověku nahraju jakoby to, co on tam potřebuje. A najednou člověk cítí, jak se to sepne, v těle to udělá něco jiného. A najednou to téma, tam je fascinující, že i ten člověk je pak doma, už nemusí jako kdyby na tom tématu pracovat, ale vlastně jako kdyby užívá si najednou v tom tématu, jak je to jiný. A najednou cítí tu přirozenost, že přesně není jako kdyby tím celoživotním studentem, že furt se musí něco učit, furt si musí něco zpracovávat. Ale najednou vlastně cítí to, jak když ze školy vyleze a najednou to můžu si užívat v té praxi. A můžu se vyvíjet v tom průběhu vlastně vývoje té praxe, toho života. Což by tohle to mělo být vlastně podstatný i právě při tom užívání si jako toho života. Protože i ta negativní energie hodně nás zneužívá, proto pak i v takových jako frázích tohle si zpracuj, na tohle se zaměř, jo, tomuhle musíš víc třeba věřit, jo, pak třeba máš to daný karmicky. Jsme tam v plno věcech vlastně tlačení do toho, že vlastně tohle to všechno, ten člověk, když pak má tak silnou zátěž v životě a slýchá tohle to vlastně furt od toho okolí, tak vlastně si vlastně podporuje se mu bezmocnost vlastně jakoby v tom životě a hlavně to, že ta nehodnota toho, že to dokáže sám vlastně zpracovat. Jo? A že je vlastně, řeknu symbolicky, i zatracen. Jo? Teďka jsem měl, řeknu, i zajímavý hodně případ. Teď minulý týden jsem měl klientku, kde bylo fascinující, protože každý řekne, že každý je propojený s tím světlem. Ale to není pravda. Normálně jsem měl paní, která byla čistě propojená, protože takhle, jako duše musíme být opravdu propojený i s tou energií. Jo, ale ona byla čistě propojená s negativní energií. S tím, že tam jako kdy říkám ze strany i té paní jsem řekl, aby to nepůsobilo vluženě, jak aby z toho neměla šok jako trauma a nesložila se tam, tak říkám, nedělá to z vás masovýho vraha, jo, ale v podstatě jako kdyby řeknu, jste čistě v negativní energii. To znamená, a jste tam i tak, že vlastně i když chci jako kdyby natáhnout tu energii, protože já jsem spíš taková jako spojka mezi vámi a tou pozitivní energií, a chci tam natáhnout ruce a chytit to, tak já jako uchytím jí, ale já vůbec nemohl uchytit tu pozitivní energii. Ona tam jako kdyby vůbec nebyla. Ale přitom tam bylo cítit, že ona by někde jako chtěla. Ale jako kdyby tam úplně, kdybych to dal pod takovým názvem jako kořeny, který k nám mají vlastně proudit, tak úplně jako kdyby byly spálený. A najednou tam vyšlo z toho, že to šlo po mužský rodový linii do nějaký třetí nebo čtvrtý generace, už si nepamatuju přesně, kde to vlastně vzniklo, kde vlastně ten předek prožil tak silný trauma, jakoby v životě a měl tam tak neskutečný hněv a zlobu, jako když řeknu symbolicky k Bohu nebo takhle, že vlastně jako proklel Boha, že už s ním nechce mít nic společného. Tím vlastně ta negativní energie využila i toho člověka, protože on měl dominantně danou vlastně přirozeně tu sílu myšlenky, která šla i tou mužskou rodovou linií. To znamená, i ona měla jakoby dávanou, jako kdyby řeknu tím DNA energeticky, vlastně sílu vlastně realizace myšlenky, proto ta negativní energie zneužila ty muže v tom rodu, aby spálila, aby oni vlastně zničili tou myšlenkou sami sebe, spálili vlastně ten kořen od té pozitivní energie a přesně, co mi popisovalo, co šlo v těch rodech, jako ten praděda, děda, jeho otec, její otec teda a tak, tak vlastně to byly samý vyloženě fakt průle s peklem. Ať dřívější úmrtí, jo, samý vlastně, jako kdyby řeknu to člověk, kdyby poslouchal, tak řekne, hele, ty máš ten život jako horor, jako. Jo, a opravdu se to tak, aby to vlastně posilovalo ten hněv k tomu, že jak mě Bůh může mít rád, když mi dělá tyhle ty věci. Jenže tam je symbolika toho, že když bych to bral jako z té božské energie, tak ten Bůh jako kdyby měl useknutou ruku, kterou usekli oni. Jo, a tam bylo nádherný, že když jsem jí odpojil od té mužské energie, že to nemělo symboliku ani to vlastně čistit, protože tam byla zátěž taková, že prostě i ta pozitivní energie prostě odstřihni to, aby se nestotožňovala jako s těma předkama. Odsek jsem to, postavil jsem jí do první pozice mužské rodové linie. Najednou cítila, jak vlastně, jak se jí odlehčuje, jak najednou začíná dejchat, což předtím si ani neuvědomovala, že vlastně nemůže dejchat. Jo? Jak na to byla, jak se do toho narodila, tak vlastně to vnímala jako naprostou přirozenost. Jo? Kdybych se jí zeptal, jestli má stížený dýchání, tak by řekla, že ne, že jí to nepřijde. Ale najednou cítila, jako když se vyloupne ze slupky,
dokáže líp dýchat. A když jsem ji propojil zpátky, jsem ji nahrál právě formou té aplikace, že jsem ji vytvořil, stáhnul jako kdyby z toho zdroje aplikaci, jak se spojit, spárovat s pozitivní energií, což tam je taky fascinující. Nejde jenom o jednu věc, ale já tam musím vlastně nahrát, jak vibraci sjednocení, musím tam nahrát vibraci vlastně jednoty, aby ona i jako duše si uvědomila, co je vlastně princip jednoty, protože ona tím, že neměla ten princip jednoty v sobě zakódovaný, tak ona byla zvyklá všechno v životě dělat sama. Byla v podstatě nedokázala, což se projevovalo i ve školních letech, že nedokázala s nikým hrát třeba volejbal. Jo, jako kdyby čím víc lidí, tak ona to nedokázala. Ona prostě jí to nějakým způsobem netáhlo, spíš se měla potřebu jako vyčleňovat, že si spíš s někým zahraje šachy, jo, nebo ping-pong jako ve dvou, jo, protože ona vlastně jak měla zatíženost té jednoty to a toho skupinového instinktu, tak on a to, což jí podporovalo v té kontrole, protože ona vlastně nedokázala důvěřovat tomu týmu. Proto ona, kdyby hrála třeba v týmu, kde je 20 hráčů, a ona potřebovala by jako vnitřně všechny naciťovat, mít o nich přehled, aby jí nikdo neublížil. Proto pro ní je to vyčerpávající hrát kolektivní hry, ale vlastně se separuje. Jo? A někdo by zase řekl, hele, tak je to pro tebe přirozený, aspoň máš přehled, drží si tam zdravý odstup, ono to logiku taky dává. Jo, že se cítí bezpečně, jo, že neholduje jako nějakým týmovým hrám. Jo, nejde tamhle někam na Czech, tak kde je 1000 lidí, že jo? Jo, ale jako vypije si doma čaj o pátý, že jo? Ale přitom její silná stránka je, že ona je vlastně inspirací jako třeba pro ty ostatní. To znamená, ona žije tak fascinující život, že třeba i ví, jak si odlehčit jako ve stravě, jo? A tyhle ty věci, ale vlastně nikdo se to nedozví, protože ona je furt sama. Ona to dělá pro sebe, ale vlastně ta negativní energie jí vlastně to v tomhle tom, vlastně toho zneužije, aby ona se cítila sama bezpečně, aby nebyla inspirací i pro ostatní lidi. Jo? Takže tam je úplně fascinující, jako kdyby ta manipulace, jak to pak probíhá, a fascinující je i tím, že nám to úplně vyruší jakoby to místo, to daný téma, což se i tenhle ten rok odkrylo i v životních výzvách. Já třeba při druhý terapii s člověkem řeším jako životní výzvy, kde je třeba tématika jako rodiny, práce, vztahy, sex, peníze, jo, vitalita těla a tyhle ty jako, všechny možné jako stránky. A tento rok se odkrylo to krásně, že tam ze zvědavosti, a i, jako mě to i baví, jo, jako zkoumat, analyzovat do toho detailu, takže vyložím, mě baví i si nacítit, co třeba podporovala ta negativní energie. A ona vyloženě konkrétně třeba nějakému člověku podporuje třeba, jako řeknu, oblast vitality, což člověk řekl, jak to může podporovat, a cíleně říkám a záměrně, jako podporuje vitalitu fyzického těla, ale všechny oblasti třeba toho života úplně vypne. A tam to v realitě dělá to, že ten člověk, když někde je a jako kdyby dává tomu okolí tu energii, jo, jako kdyby ze sebe, jako zaštítí ten pocit jakoby bezpečí svojí energii, tak má pocit jako takovýho zadosti učinění, jo, že vlastně konečně uplatňuju něco, protože ta negativní energie, jak to tomu člověku posiluje, tak on má vlastně jako naivně pocit, že má energie na rozdávání. I když to pak přichází samozřejmě do toho, že v průběhu života, protože tohle si neseme od narození, tak v průběhu života už najednou tomu člověku se zvědomí, že vlastně furt dává, ale přitom je vyždímaný. Jo, proto se začne i stranit, jo, a začne si tu energii vlastně jako chránit. Jo, ale v podstatě furt se nic nemění, protože furt je bytej vlastně na té fázi té energie. Ale pak je zajímavý to, že ten člověk, když v okamžiku, jako kdyby sedí třeba na zahradě, jo, nebo prostě chce si užít tu běžnost toho života, jako kdyby ten odpočinek, tu rodinu, jo, že se dívá na ty děti a takhle, tak vlastně ten člověk si nedokáže tu oblast života vlastně užít. Já to vždycky popisuju do takového příkladu, vidím to, jako kdyby ten člověk, nebo ta žena, třeba když to řeknu jako k ženě, kdyby ta žena, nebo když bych to prezentoval k tobě, jako kdyby si byla panenka, která je vlastně vyrobená k tomu, aby z tebe dítě mělo radost a ty i si sama užívala tu radost, že si s tebou to dítě hraje, jo, že tě chová, jo, že tě má vlastně jak dítě. Jo, to znamená, k tomu si byla vytvořena, ale tím, že ta negativní energie udělá to, že ty seš vlastně furt v tom obchodě a seš zabalená v tom igelitu. To znamená, ty vidíš, že ty děti si chodí vybírat ty panenky, o čem ten život je. Ty to teoreticky víš. Ale ty si to nedokážeš té přirozenosti užít. Protože furt, jako kdyby jsme na to čuměli vlastně přes igelit. To znamená, my tam jsme,
na tom místě. My teoreticky víme, o čem to je, ale jako kdybych to necítil, jako kdyby ty jsi to necítila, že se tě ta holčička vlastně fyzicky dotkne. Jo, což je fascinující, protože i, a pak se to děje přesně i běžnosti života, jo, ať to máme zatížený ve vztazích, i třeba řeknu v tom sexu. Jo, ten člověk si, jako kdyby řekne ano, sexuálně zdatný jako jsem, ale když pak jdeme do té podstaty, tak řekne, ale je pravda, že jako kdybych si to neužila, tak jak jako cítím, jak bych si to užít chtěla. Jo, je to tam hrozně omezované. Jako by to bylo za sklem. Přesně tak, jako kdyby jsme nebyli v té živosti. Ano. Jo, a tam je fascinující, že když... A čím je to způsobený? Takhle žije spousta lidí, že žije za sklem. Protože žije... to je cíl té právě negativní energie. Protože říkám, v okamžiku, kdy ty si to budeš užívat a jsi vlastně nedotknutelná tou negací, žiješ vlastně v té pozitivní energii, tam je teda důležitý i vlastně uzavřít. Takhle. Tam je důležitý i s tou negativní energií určitě nebojovat. Z naší roviny bychom nikdy s ní neměli bojovat, ale měli bychom se vlastně respektovat. Jo, to znamená, hele, něco si na mě zkoušela, jo, ale přesně, jako kdyby řeknu, vyřeší se něco a už na mě nemusíš vlastně, už mě nemusíš manipulovat, jsem nedotknutelná, uvědomuju si sama sebe, jo, takže ty můžeš jít a můžeš si dělat, jako řeknu symbolicky, co chceš, ale do mýho života už nezasahuj. Jo, a ona opravdu, ta negativní energie, a když tam s ní jakoby pak pracuji, tak ona to opravdu respektuje a dá se říct, nevrací se. Ale je zajímavý, zase když bych řekl, někdy může vypadat, přijde třeba novej rok, přijde nějaká nová životní oblast, nové jako tematicky nový vývojový jako stupeň a najednou se můžeme cítit, že jako kdyby nějaký takovej ten hlas toho dávného tématu, který jsme třeba konkrétně měli zatížený, tak se najednou zase ozývá. Ale není to tím, že se to vrací, protože, nebo takhle nemůžu říct, jako ty terapie dělám třeba nějakých 11-12 let, takže nemůžu říct, že mám 30-letou praxi, jo. Ale vidím to, že se to jako nevrací, ale tím právě, jak se postupně otevírají nový témata, což třeba i v tomto roce, hned nějak okolo 10. ledna se otevřelo zajímavě záznamy prenatálního vývoje, což doteďka jsem hlavně stěžejně třeba řešil k tomu našemu aktuálnímu životu. Jsem řešil třeba limbický otisk, který vzniká třeba při tom narození. Jo, takže třeba řešil jsem nastavení toho porodu. Ale je fascinující řešit, a teďka se otevřelo téma prenatálního vývoje, což i ta pozitivní energie podpoří, aby jsme si vlastně, jako dá se říct, uvolnili tu zátěž, nebo symbolicky řeknu zpracovali, ale ne na tom, aby jsme, jako kdyby tam pracovali tou svojí energií, ale tou přirozeností toho vývoje, aby jsme uvolnili tu zátěž i z toho prenatálního vývoje. A já s oblibou v tom prenatálním vývoji zkoumám vlastně rozdělení, když jsi se vyvíjela vlastně v matčině luně, tak si to tam vyloženě v sympatii rozdělím jako na tělo, duši, mysl, vědomí a sílu myšlenky. A tam je fascinující, že kdybych i třeba člověka, který ho neznám, jsem si vytestoval jenom těch pět oblastí, tak zjistím, co toho člověka likviduje v celém životě. O čem to je? Tam je normálně fascinující, že tam je přesně ten otisk, který... Takže a tam mě napadla myšlenka, jestli ta negativní energie furt jako kdyby po nás jde, nebo o co tady jde, ale ona po nás nejde. Tam je fascinující, že my už v těch záznamech to máme daný jakoby prvotně, už od prvopočátku, ale tím, že jak se otevře vlastně jako to téma, tak se najednou zvědomí a vlastně ta negativní energie si otevře i sama podpoří vlastně toho svýho ukrytýho pěšáka, který byl celý život schovaný v tom tématu. To jako kdybych to třeba řekl principem, jako já nevím, kdyby nějaká země u nás měla na nějakém úřadu třeba jako člověka, který, jak jsem říkal, který vlastně dává informace jim, jakože je tady jako skrytý agent. Jako. Mm-hmm. Takže on je třeba u nás tady žije, já nevím, 30 let a 30 let nikdy neposlal zprávu, protože není potřeba. Ale najednou přijde tématika, jako kdyby toho úřadu, a najednou se rozezvení jako červený telefon. Najednou on to zvedne a jako kdyby ta negativní energie řekne, ty seš můj program, ty pracuješ pro mě a já chci, aby teďka si začal vlastně dělat to, na co si těch 30 let čekal. To je fascinující, že jak se my vlastně přirozeně vyvíjíme, proto pak jako kdyby se nám tam může otevírat nebo nějakým symbolikou zvědomit něco, jako kdyby řeknu, ale v té vyšší jako úrovni, kde je potřeba to odpinknout a zase jedeme dál. Jo. A pak další zajímavý záznam, jako tenhle ten prenatální vývoj, tak mi přišel obraz jako mezibuněční paměti. A to je neskutečně fascinující, protože
Ta mezibuněčná paměť, já jsem vždycky doteďka řešil i třeba na fyzický jako rovině nastavení jakoby buněk, jo, kde je fascinující, že vlastně ta buňka má stejný vlastně jádro, mitochondrii a obal. Jo, jinak máme přes 10 třeba řeknu milionů buněk různých, což je i s těma buňkama fascinující, jak to pak funguje. Někdo má vyoperovanou třeba štítnou žlázu, ale to tělo potřebuje tu vibraci štítní žlázy. A já normálně nahraju jako kdyby aplikací tu štítnou žlázu energeticky zpátky a tam je fascinující, že to tělo může začít produkovat hormony, jako kdyby ta štítná žláza tam byla. A já jsem třeba zkoumal, protože rád zkoumám vlastně i po té materiální stránce, jak je to vlastně možný. A tam je to možný v tom, že jakmile tělo, vlastně ty ostatní systémy máš energeticky vyzdvihnutý, tak tam je fascinující, že vlastně třeba každý tělní systém, nebo když bych řekl orgán, tím, že pracuje třeba, jako neříkám, že nám ty orgány fungují, i když se já cítím třeba perfektně, že mi funguje na 100%, jo? Ale když bych řekl symbolicky, na 80% prostě jede, je tam ta jistota, tak ten orgán dokáže třeba fungovat i se 40%, jo? Ale on dokáže, když si pak spočítáme, že každý orgán, kdyby který si to může dovolit, by vyčlenil svých 5% buněk jako k té funkci štítní žlázy, takže třeba tvý plíce dají 5%, ledviny dají 5% a takhle se to se skládá z celého těla a vlastně ty plíce ti vlastně těma 5% vytváří vibraci štítní žlázy. To je fascinující, protože tím, že jak to jádro každý buňky, mitochondrie a obal jsou stejný, tak každá buňka dokáže energeticky přenést, jako kdyby vibraci buňky jiné vytvořit. Takže tímhle tímto fascinujícím způsobem funguje. Proto to tělo je důležité, aby fungovalo taky v té jednotě, v tom týmu a tím dokážeme vlastně, proto vlastně funguje, když my energeticky třeba dočerpáváme energii něco, proto to tak vlastně na nás funguje i fyzicky. Ale zase musí tam být jakoby ta propojenost jakoby v tom, jo, aby to vlastně takhle fungovalo. Protože zase, když bych řekl, ta negativní energie k nám brání, i třeba, jak jsem říkal, v té životní výzvě s tím tělem, tak tenhle ten člověk, který vlastně by šel někam na terapii a chtěl vlastně pomoct, jako kdyby dočerpat tu energii, aby nedával tu energii, tak vlastně tomu člověku, dokud by ten terapeut nespracoval nastavení zatíženosti této životní výzvy, tak by se nikdy nic nezměnilo. Změnilo by se to a ten člověk by mohl mít pocit, že to je vyřešený, když by buď ten daný člověk se naučil furt neustále vědomě dočerpávat energii, anebo by chodil doživotně třeba jak na masáž jednou za 14 dní k někomu, kdo by ho jako kdyby dobíjel. Tak by ten člověk si mohl myslet, že to má už v pohodě, protože se cítí líp, ale chodí tam, ale je to z toho důvodu, že tam chodí pravidelně. V okamžiku, kdyby ten člověk přestal chodit, tak by se zase projevilo to, jak je to nastavené v těch životních výzvách. Což je úplně fascinující. A právě i v souvislosti s tady s tou mezibuněčnou pamětí jsem si najednou zvědomil mě, jak to chodí i těma obrazama, tak vždycky, když jsem jako měnil to nastavení, tak já jsem viděl, jako řeknu vnitřním obrazem, jak to tělo svítí, jak cítím, jak najednou září. Ale najednou, jak se posunula vlastně tímhletím rokem zase ta vibrační úroveň, tak najednou, jako kdyby mě to přitáhlo mikroskopem k tobě blíž a já jako, krásně, kdybych to znázornil na tvém tričku, jo, takže ty, jak máš ty tečky, to je vlastně jako kdyby ta buňka. Mm-hmm. A to modrý, to je vlastně ta mezibuněčná paměť. Mm-hmm. A já jsem to viděl, jako kdyby z té dálky, jsem to doteďka viděl, jako kdyby si to tričko měla celý bílý. Mm-hmm. Ale teď, jak mě to dovolilo, vlastně, jak se to posunulo, a jak jsem zaktualizovaný vlastně s tou vibrací toho vesmíru, tak mě to vlastně dovolilo podívat se k tobě blíž a najednou já vidím, že ty máš vlastně modrý tričko s bílýma tečkama. Že to je obráceně. Že to je obráceně, takže mě to dovolí vlastně jakoby teď zkoumat, nebo vidím tam tu potřebu zkoumat i tu mezibuněčnou paměť a já vlastně jak vyřeším tu mezibuněčnou paměť, tak najednou ještě se posune hranice, jako kdyby tý síly, intenzity toho těla, protože to tělo začne fungovat ještě silnějš vlastně v tom týmu, protože jsme jinak zase v jiný úrovně v té jednotě. Takže já jsem zjistil, já jsem to viděl třeba v obrazu jako diod, jo? Jako když si jede auto, tak taky vidíš jedno světlo, ale když jdeš blíž, tak vidíš, že to auto má vlastně diodky, jo? Že jich je tam 20, ale z dálky to je vidět, jako kdyby to bylo jedno světlo. A normálně, jak se to propojí a začne to opravdu svítit jako jedno světlo, tak je fascinující a to úplně miluju nacítit i s těma klientama, který třeba do té doby řekli, no já tu vnímavost nemám takovou, tak když se sepnou tyhle ty dvě části,
jak ten prenatální vývoj, a k tomu vždycky pak dělám i tuhletu mezibuněčnou paměť, tak to tělo se sepne úplně v jiný razanci. To je jako kdybychom dostali úplně jiný tělo. Je tam úplně jiný náboj v tom životě. Takže to je úplně nádhera to pozorovat, jak to tělo, jak se vlastně, jaký má vlastně, což je krása každý vibrace, že každá vibrace by měla pak jít do té nekonečnosti a neomezenosti i pro to fyzické tělo toho využití toho potenciálu. Čili co by si teď úplně jednoduše prakticky poradil člověku, který je nespokojený se svou dualitou, že třeba a vnímá svoji dualitu, že něco jiného má uvnitř, něco jiného se děje na venek a on to taky tak jakoby prezentuje na venek. Co poradíš lidem, jak vystoupit z té duality, jak se vyrovnat s tím? Chápu. A dostat se do té jednoty. Tohle je zároveň těžká, ale zároveň i jednoduchá odpověď. Právě. Je. To, no. Protože tam záleží na tom, že člověk, i který si to uvědomuje, tak ale nemá sílu myšlenky k tomu, aby si to změnil vlastně v tom inkarnačním záznamu, který řeším. Takže ono to pak vypadá a určitě nechci, aby to tak bylo prezentovaný, že vlastně já jsem jediný, kdo dokáže toho člověka spasit. Ale opravdu já osobně neznám techniku, kterou by se to vlastně ten inkarnační záznam vlastně změnil. Proto tímhletím i třeba chci nabádat i ostatní terapeuty, nebo kdokoliv, ať pracuje jakýmkoliv způsobem. Mysleme třeba i tímhletím jako způsobem. Přestaňme k tomu nahlížet jenom jako k energii, jako řeknu jenom duchovně, ale jít potom i rozboru vlastně materiálním, vyloženě potom nastavení. Že všechno je nějakým způsobem nastavený. Jo? Aby jsme měnili to kódování přímo. Aby jsme to změnili v tom nastavení, ale vyloženě v tom inkarnačním záznamu, který my máme daný už vlastně od toho narození. Který vnímám, třeba já to tam zkoumám, což bych vnímal jako takovou podstatnou i informaci k tomu, co vlastně přichází, nebo co může přijít, co vnímám v tomto roce, tak je právě, že ta negativní energie mám takový pocit, že začne otevírat a jako kdyby probouzet to vnitřní dítě právě té své energie. To znamená, jako kdyby řeknu to negativní, to temný, nebo jo, ale prostě jako kdyby, který má tendenci rozvinout tu negaci. Tam je fascinující, že mi skočil obraz, že my to vlastně máme zakódovaný v té hypofýze. Ta hypofýza je vlastně jako kdyby řeknu žláza, která je, a tam je fascinující, nadřazená ostatním, hlavně endokrinním žlázám. To znamená, to nám vlastně ovlivňuje jak energii ženy, energii muže. Jo? Proto mi vlastně dá se říct, že neznám člověka, který hlavně myslím, jako který přišel ke mně na terapii něco řešit, který by byl ukotvený, jako kdyby, jako když by přišla žena, že je ukotvená v ženě a muž, že je ukotvený v muži. Tyhle ty pozice máme tak rozbitý, jo, jako kdyby v životě, proto vlastně tak padají i vztahy, proto tak v tom lítáme, jo, a vlastně sami nevíme, co chceme, jakoby v tom vztahu, protože v tom základu jsme rozbití vlastně všichni, jo, pak když řeším vztahy, tak já nevím, žena je v matce, partnera má vlastně v chlapci, jo, proto to tam pak vypadá, že vlastně ta ženská mu dělá mama hotel, jo, že mu vlastně vaří tohle, ale vlastně i o ničem jiném to vlastně pomalu není, jo, je tam špatná komunikace, jo, prostě fakt jsme v tomhletom hrozně moc rozbití, protože vlastně my ta negativní energie nám brání, aby jsme si užívali ty rodiny, jo, i tu rodinu života, která je vlastně vyšším nastavením té jednoty. Aby jsme nebyli jednotní, aby jsme už v základu, kde by to vlastně mělo být nejčistší vlastně v té rodině, tak tam jsme rozbití. Jo? Proto nám rodiče říkají, ty bys měl být takovej, jo, proč nejseš takovej a musíš poslouchat, jo, musíš dělat tohleto, aby jsme tě měli rádi, aby si byl hodný chlapeček, hodná holčička. Proto už tam vlastně zneužívá i ta negativní energie těch pozit, že my jsme kolikrát v těch i rodinách už v základu vlastně nešťastní. Proto pak máme rozbitý i ty, že jo, jak se říká, já jsem neměla žádnej ten vzor, že jo. Jo, proto vlastně my se pak chytáme jako stébla, zkoušíme, že jo, pak podle toho života to vypadá. Takže tam vnímám, že ta negativní energie bude chtít otevírat, že to je takovej vrchol, jako kdyby řeknu tý svý práce, kde začne otevírat tohleto vnitřní dítě tý negace. A my k tomu směřujeme i lidi jako i celkově tím prostředím, jo? Ať tady ta covidová doba, ty zákazy, lidi jsou, a v podstatě, protože tam je dominantní stránka, to vnitřní dítě reaguje na bezmocnost. V okamžiku, kdy najíždíme do bezmocnosti, tak v nás kolikrát graduje hněv
a zloba. Že by člověk byl třeba tak naštvaný, že by dokázal snad zabít. On nezabije, ale už to tam tak graduje, že je tak silně a vždycky to. A nejsilnější metla naše je bezmocnost. A já jsem zkoumal, protože najednou mi skočil obraz, že kdybych v podstatě u lidí dokázal, jako kdyby řeknu se tě dotknout a jako kdyby pohladit tohleto vnitřní dítě, že tam je fascinující, že tohleto vnitřní dítě dokážu vlastně smazat, odstranit jakýkoliv záznam, s kterým jsem se setkal, ale tohle dítě ne. Když mě napadlo logicky to dítě odstranit, ať je tam jenom to pozitivní, tak to nejde odstranit. Proč ne? Nějakým způsobem prostě tam je. Je to součást života na planetě Zemi? Jo. A pak jsem si říkal, tak je to dobře, když teda jako kdyby tenhle ten zárodek, jako když by řekl té negaci, musí tam teda být, nebo, ale to jsem cítil, že zase nemusí. Já jsem říkal, no tak dobře, tak co s tím dítětem mám dělat? A tam právě mi najednou skočil obraz, jako kdyby to dítě, jako kdyby pohladit, chytit ho za ruku a ukázat mu, že je i jiná cesta. Ale pak říkám, aha, a najednou jsem byl nadšený a říkám, a tím bych mohl zkrátit vlastně ten proces očisty toho člověka, jenom chytit to dítě, ale tam mi ukázalo, že takhle to nefunguje, takhle by to nefungovalo. Což mi zase hned automaticky skočilo i logicky, jak to tak je. Pokud, když si představíš, že by byly dva dětské pokoje a byly by dvojčata, a jedno dítě, třeba holčičky, a jedno by mělo takovej růžovej pokojík, jo, mělo by všechno, co tam chce, a druhý by vlastně mělo pokoj bez okna, jo, žádný obrázky, šedivá místnost, tak vlastně v okamžiku, ty, když vlastně půjdeš do toho růžového pokoje, tak řekneš, je, dneska se budeme hrát a to. A to dítě se těší a vlastně bere to jako přirozenost. Protože je vlastně v tom růžovém, je v tom krásném a baví ho. Už stává vlastně, jako dá se říct, s radostí stává, protože si ten den jde užít. Když půjdeš vedle do toho pokoje, tak to dítě nechce ani vstát. Je jakoby slumený, ale je tvořený, je podporovaný jako hněvem. Jo? To znamená, když cítilo by, že rodičům se nedaří, tak najednou z toho může mít radost. Protože to dítě nemá šťastný život. A ten život může dávat za vinu těm rodičům, protože ty rodiče mu dali život. Jo, kvůli vám jsem tady, proto si to vybíjí na rodičích. To dítě najednou je v negativní energii. Je čistě v negativní energii a je jako kdyby krmený tím hněvem. Protože to dítě, když vytvoří tu zlobu, jo, že třeba i, já nevím, teď vytvořím domněnku, otec si zlomí ruku, tak to dítě najednou má radost. A to máš za to. Jo, najednou, jako kdyby tomu dítěti to dělalo radost. Jo, protože neví, co to je láska, protože má smazanou vlastně tu paměťovou stopu lásky. Takže tam nefunguje, ale je fascinující, že kdybych já vešel do toho pokoje a to dítě chtěl jako kdyby vytáhnout, tak to dítě mi nevěří a se mnou nepůjde. Abych ho dotáhl jako do té růžové místnosti. A ty bys ho nepřesvědčil? Ne, nedá se přesvědčit, protože má tak silný přesvědčení. To dítě nikdy nevidělo obraz růžového pokoje. Nikdy nevylezl z té šedivé místnosti. Ale uvědomil jsem si najednou ten proces. Kdybych já do té místnosti vstoupil a najednou tam dal nástěnku, krásnou bílou nástěnku, teďka třeba s nějakýma, dal poličku, nějaký hračky, vymaloval bych jednu stěnu barevně, druhý týden bych vybarvil další stěnu barevně, tak najednou to dítě pozoruje, že se mu mění prostředí. Najednou cítí, aha, tak ono to úplně od té šedivé barvy asi není. A najednou vlastně ta barva na něj působí. Jo? To už jenom, jak to říkám, tak cítím, jak to na mě působí. Čili ty bys šel k němu. Ty musíš změnit nejdřív prostředí toho dítěte. A pak je fascinující, že ty nemusíš říct vůbec nic, jenom nastavíš ruku a to dítě z té temnoty vystoupí samo. A jak se osvobodí, tak najednou vstoupí do té svobody a to dítě už nikdy nevstoupí do šedivé místnosti. Nikdy. A tohle je symbolika vlastně celého, vlastně jako když bych řekl, my jako lidstvo vnímám, my musíme vystoupit z té temnoty. Ano. Ale musí to začít prvotně, to, co prezentuju ve všem, a cítil jsem to od, jako řeknu, od prvopočátku své práce, i když jsem nechápal ten princip, o co vlastně jde, ale vnímám, že tenhle ten rok jsem přišel i, jako dá se říct, i tímhletím tématem, opravdu k vrcholu své práce, kam to mělo směřovat. To znamená, poprvé jsem pochopil i sebe. Jo, jakoby v tom detailu té práce, že já musím vlastně pomoct těm lidem
nejdřív proměnit to prostředí, aby jsme mohli to dítě vlastně jako kdyby ne vyhodit a zabít, jo, protože v té myšlence, jako já bych vlastně tam přišel a potřeboval bych to dítě usmrtit, aby v podstatě jsem zabouchal ten pokoj šedivej a nikdy to tam nebylo, ale ten šedivej pokoj stejně by tam vždycky byl, i to mrtvý dítě by tam bylo, furt by to bylo. Jo, já potřebuji proměnit to prostředí. Transformovat to. Přesně tak, ale nemůžu to udělat, předběhnout, dokud to vlastně jako nepročistím to prostředí. A když řeknu upřímně, tohleto téma, já ovšem jako vím, neměl jsem teda tolik prostoru, jako kdyby vytáhnout si i třeba u sebe to dítě, protože to vnitřní dítě, ty negace mám i v sobě já. A naposledy, kdy jsem se tomu věnoval, tak mě to ještě nepustilo k tomu, abych nabít tu ruku tomu dítěti, protože si tam musím zpracovat nějaký strach. Neměl jsem teda dostatek času jako zjistit, a tam je fascinující, že ze své podstaty života já nevím, že bych měl nějaký vědomě strach. Naopak, někdo řekne, ty jdeš bez hlavě do plno věcí a takhle, jo, protože tam mám tu věru. Ale je tam nějaký skrytej něco, jo, jako když bych řekl, ještě tam je ta šedivá jedna zeď, kvůli který to mý dítě by váhalo a nešlo se mnou. Takže já si teď budu zpracovávat, teď v nejbližším jakoby době zjišťovat vlastně, ale zase v té sympatii, přesně o jaký strach jde. A tím, jak to zpracuju, tak cítím, že dokážu nastavit tu náruč, kde vlastně to dítě se mě chytne a dokážu ho v té sympatii jakoby vytáhnout. Protože jsou nějaké věci, kde opravdu jiný dokážu razancí jako vytáhnout. Třeba tenhle ten rok jsem začal používat i sílu bílé magie, kde je fascinující, že používám klasicky, jako když bych řekl nějakou standardní energii, kde vlastně já ti něco proměním a ty si vlastně jako kdyby to vyzkoušíš a v té přirozenosti do toho jdeš. Ale někdo má tak silný přesvědčení, protože třeba tou zátěží už procházel x inkarnací, že by to bylo prostě dlouhodobý zdržování, jo, přemlouvání a tak. Ono to vychází i z ty podstaty mě, že jak nemám rád se s ničím moc dlouho jako crcat, tak v podstatě mě to ukázalo, jak používat bílou magii, kde já tě prostě chytnu, strhnu a prostě a ty pak najednou koukáš, jo, jako kdyby seš chycená, dá se říct, pozitivním násilím, vtažená do něčeho, ale pak šokem vlastně koukáš, že ti to takhle vlastně vyhovuje víc. Jo? Takže využiju silnější, jako razantnější energii, což je fascinující i při terapii, když to vlastně jedu klasickou energii a pak použiju tu sílu bílé magie, tak sami ty lidi, když jsou třeba vnímavější, tak se zeptají, helejte, a co jste použil tady? Tady to bylo úplně jako esencí, úplně jiná energie, jako kdybyste mě chyt, čapnul, jo, že vyloženě někdo to tak popíše. Jo, takže i rád mám, že to přesně se takhle jakoby projevuje. Je to rychlejší proces, ale kdybych vlastně tu bílou magii použil tady na to vnitřní dítě, tak tam cítím, že by mohlo dojít k tomu, že to dítě, vlastně tam padne vědomí toho dítěta. Jo, a zkazí se jako kdyby taková určitá přirozenost, ten proces toho vývoje. To znamená, protože já kdybych ho strhnul do toho světla, tak třeba nějakým způsobem, třeba, jo, to je vytvořená domněnka teď aktuálně, tak ta negativní energie by to dítě mohlo strhnout zpátky tou razancí. A to dítě vlastně tím šokem vlastně neví, co je zase dobře. Ale když si projde tímhletím procesem, kdy já mu vlastně měním ten pokojíček, že to může vypadat jinak, tak vlastně to dítě najednou jako kdyby vnitřně taje a najednou vlastně okusuje a ochutnává vlastně ty podoby lásky, kde vlastně do toho vklouzne a i když by tam jako kdyby řeknu ta negativní energie chce přinést třeba nějakou šedivou nástěnku, tak to dítě ne, to nechce teda. To už prostě tady nechci. Jo, to se nedovolím si už tím jako ovlivnit. Jo, a tam krásně cítím, že přichází ta jistota, ta důvěra a taková opravdu čistá, bezpodmínečná jakoby láska v tom životě. Čili ta transformace je nesmírně důležitá. Určitě. Protože to je právě o tom přerodu, o tom čase, kdy my se měníme a něco měníme. A tím, že jak nám i tyhle ty žlázy, které my máme v sobě, kde to je vlastně i fyzicky zakořeněný, tak vlastně jako kdyby oni nám ovlivňují i třeba ten hypotalamus, ten nám ovlivňuje vyloženě vztahy. On vlastně tomu hypotalamu jdou vlastně informace z orgánů, kde vlastně jako ten hypotalamus zpracovává ty informace, ty vztahy vlastně mezi těma systémama a orgánama. Jo, to znamená, proto je neskutečně důležitý být i teď ukotvený v hmotě, v tom těle, srovnat si to i v těle, protože tam se krásně odráží pak ten odraz i toho bytí vůbec v této inkarnaci, protože ta propojenost té inkarnace je odrazem propojení našeho těla. A konkrétně od roku 2019 vždycky prezentuju
tam cítím razantně, že se změnila vibrace planety, šla přes hmotu. Jo, proto je vlastně důležitý teď koukat i na to tělo. Proto i plno lidí začalo, i třeba co takhle jsem sledoval, jo, což samozřejmě jako nepřeju těm rodinám ani tomu člověku, ale lidi třeba, který léčili třeba, ale byli hodně jako po mý stránce ustřelený do toho duchovního aspektu, nebyli ukotvený v těle, tak třeba už nejsou mezi námi. Jo, protože vlastně ono to najednou začalo i rychlejš psychosomaticky fungovat. Jde to rychlejš i přes tu hmotu. To znamená, my třeba, když bychom něco dělali špatně a zdravotně by se nám to projevilo třeba, nevím, za 10 let, tak teďka v této nové vibraci přes ten materiál život se nám to může projevit za 2 roky. Je to daleko rychlejší, proto i lidi, kteří ke mně třeba chodí a nejsou ukotvení v té hmotě, tak třeba řeknou, doteďka to dávali, ale teďka už cítí, že jsou v pasti, už to sami nedávají, už najednou cítí tu těžkost a najednou se to propisuje i daleko rychlejší v tom fyzickém těle. Což zase, tím, že jak já mám dominantní tu, jako kdyby tu propojenost s materiálním životem, ale jakoby v té čisté podpoře té pozitivní energie, tak to dělá, proto mě vlastně se tyhle ty vjemy zintenzivněly, proto dokážu i cítit, že třeba i ráno se probudím a přesně i jak s tou mezibuněčnou pamětí, i s tím prenatálním vývojem jsem se ráno probudil a viděl jsem, že je něco jinak. Jo? A tam se i pro mě to vlastně tím, že je vlastně moje období, moje doba teď, tak vlastně jako tím se to zrychluje i pro mě, protože je vlastně, jako když bych řekl, brnká to na mý struny, jo, hraje to mojí ódu na radost, jo, proto vlastně mě tyhle ty informace se zrychlujou a vidím je, slyším je jasněji. Protože dřív, jak to bylo duchovní, tak já jsem musel jako kdyby hledat ty odpovědi nebo hledat ten odraz v tom materiálním životě jako složitější. Jako musel jsem se víc třeba soustředit, musel jsem tomu, jako když řeknu symbolicky, dát víc času. Ale teďka to běhá úplně úplně v rychle, což je krása. Mm-hmm. Jo? Ale zase, kdo je ukotvený víc, nebo pro koho je víc přirozený ten duchovní aspekt, tak i tak je důležitý, aby byl ukotvený v té hmotě. To neznamená, že ten člověk bude teď, já nevím, 20 let čekat, jestli se to promění zase zpátky. Ne. Ten život, ta pozitivní energie chce obdarovat i tohohle člověka. Jo, a dělat mu jako radost. A naopak mu třeba ukáže, jak si vlastně odpíral radost materiální, jak je to najednou sympatický vlastně, jako kdyby i třeba tou hmotou si dělat radost i duchovní, že jo? Že si může zaplatit nějaký kurz, že může jít tamhle rozjímat do hor, že může jít tamhle na dovolenou, je to krásně jako propojený. Jo, musíme se vymanit z tohoto analyzovat ze strany jakoby toho okolí, jak jsem říkal, příklad s tím autem. Jo, protože nám to kolikrát podsune něco a tam je fascinující, že když pak se zeptáme toho člověka, ale teď ty to by se ale nelíbí tyhle auta, teď by si nikdy takový peníze za to auto nedal. A ten člověk řekne, ne, nedal. Jo, a že řekneme, a dobře, a proč se tím necháváš teda ovlivňovat, že jo? A ten člověk řekne, no vidíš, to mě nenapadlo. Jo, jak jsme v tom chycený v těch programech, že člověk vždycky říká, že pak, i kdyby dostal latí přes hlavu, tak v podstatě, jako kdyby řeknu, že to neviděl. Jo, protože nás ovlivňuje, my si musíme i přestat to vyčítat. Jo? My, určitě nás i ta negativní energie hodně, co často řeším, nás podporuje k tomu, že si dáváme tu vinu, tu výčitku, jo? Že jsem to nevěděla, že jsem to, proč jsem to udělala, jo? A zase nás rozhazuje v tom časoprostoru. Říkám, jako tam je fascinující, mě z určitýho pohledu fascinuje ta negativní energie, jak nás dokonalosti a inteligenci dokáže manipulovat. Protože to dává i logiku i z té druhé strany. Ale to je přesně, jak ano, jsme říkali, ten úhel pohledu. Ano, přesně. Jak ty se díváš na člověka, který je neustále v oběti? Který vlastně jakoby se na něco neustále stěžuje? Prostě je v roli oběti. Jak takým lidem, jako jak jim pomůžeš? Nebo... Taky, jde přesně o to nastavení. Jo, on třeba často už to pramení od toho, že vlastně tam nemá přesně takovou jako aplikaci přijetí. Takže on vlastně se cítí nepřijatej, jak do inkarnace, nepřijatej, jak fyzicky do těla, jo, i když má třeba ten člověk krásný tělo, všechno, jo, i třeba partner, že se mu líbí všechno, jo, tak tomu člověku to třeba pak ten člověk to třeba pak vnímá, to říkáš jen tak, jo, a prostě furt cítí jako kdyby tu oddělenost, že tam je padlej ten most, že ten most tam ani jakoby není, jo, proto ten člověk jako kdyby pak cítí se sám, ale najde, protože vlastně nedokáže i skrz tu propojenost, tím, že ji tam nemá, tak nedokáže vlastně přijímat, ale najednou zjistí, třeba ta negativní energie podpoří, anebo ať z jakýkoliv jakoby, protože to je hrozně jako individuální, ale zjistí, že třeba když je jakoby padlej v té jámě, tak najednou někdo mu do té jámy něco hodí. Že najednou tím přístupem něco přijme ten člověk.
Jo. Tak nějaký záchranný lano, myslíš? Přesně tak. Jo. Takže ten člověk může chytit oblibu v tom, že najednou cítí, najde možnost, při který vlastně jako přijímá. Jo? Často tohle teda tu oběť vyloženě podporuje i třeba taková touha trpět, takovej program v tom, ale dělá to i vlastně jako třeba, když bych to směřoval zase jako k ženám, jo, že vlastně ta žena má vyplou i tu energii ženy. A jo, a takhle, teďka mi tam skočil ještě zajímavý obraz, protože hodně už od loňského roku se nám zajímavě otevírají minulý životy, kde jsme prožili formou zvířete, jako zvířecí inkarnaci. Já třeba sám sympatizuji a cítím v tom určitou pravdu, že ta duše, jak se vyvíjela, protože i takovej, jako když bych řekl, prenatální vývoj i duše, jsou i inkarnace v tom, že jsme třeba šli, já nevím, do mikroba, jo, řeknu jako nerostů, rostliny, zvířete. Můžeme teda nějakou fázi přeskočit, jo, jako když bych řeknu, přeskočíš pozici třeba nerostu a skočíš rovnou do pampelišky, jo, pak jdeš do zvířete. A loňský rok se začal zajímavě otevírat, jako že se mi při terapiích normálně začaly, že jsem viděl, v jaký pozici byl třeba ten člověk, jako v jaký byl inkarnaci jako zvířete. A viděl jsem třeba u jedné klientky, že byla vyloženě takovej jako zajíček, jo. Vypadala jako roztomile, ale ta negativní energie i v té inkarnaci toho zvířete podporovala, že vlastně ona jako zajíček byla furt jako ukrytá v noře, protože kdykoliv, přesně tak vystrašená, přitom, protože kdykoliv vlastně vyskočila ven, tak po ní něco šlo, pocitově. Jo, takže ona, i když vlastně, a krásně se to projevovalo, a ta paní řekla, a ona teda byla i sama o sobě taková hrozně milá, jo, člověk by jí úplně ňuňal v objal, jo, že prostě taková byla ňuňací, jako, jo, a ona řekne, no, to je přesně ono, to dělám i v tomhle životě, protože jsem furt zavřená v bytě, nemůžu vlastně kamkoliv nastoupím do práce, tak vlastně všichni na mě vedli nějaký útok, jo, cítila jsem se, že vždycky tu chybu dělám já, jo, a takovýhle, takže jsem v té práci dlouho nevydržela psychicky, fyzicky nebo prostě jakýmkoliv, jo, takže si našla vlastně práci, že dělala z domova, jo, jakoby přesto, že nejlíp i to, že kde nemusí být prezentovaná jako i přes webkameru, kde vyloženě dělá jenom papíry, jako přesto a vlastně nikdo nezná. Jo, to znamená, jako kdyby ona vlastně si, tam je fascinující, že vlastně je v člověku inkarnovaná, je úplně v jiný době, ale vlastně jede nemlich úplně to samý. Furt to stejný. Jo, protože vlastně, a řekla, ale jak je to možný, že někdo mi řekne, věř, prostě ten život tě má rád a takovýhle, vyjdi a to. A ona vyšla, tak řekla si jeden večer, že jo, dobře, půjdu, byla i na nějakým kurzu, tak úplně se nabila tím se vědomím, že jo, a dneska půjdu ven, vemu si v letě šaty, na náměstí hraje hudba, půjdu si to užít, třeba tam s někým budu tancovat, jo, užiju si to naplno, no tak jí okradli, ještě než tam došla. Jo, a řekla, jak je to možný? Jak je to možný, když jsem věřila? A prostě říkám, protože jste měla to nastavené v tom těch záznamech. My si vědomě můžeme myslet, co chceme. Ano. A ona, když to konzultovala, třeba, že pak zpětně tím, že jak to bylo hned po tom kurzu, takže psala nebo volala jakoby tomu člověku, jestli by nenacítil, jako ona jako se na to těšila. Říkala, šaty jsem si pořídila, všechno tohle. No a on řekl, musíš víc jako věřit. Jo, a ona říká, ale teď já jako věřila. No a zase to končilo tím, že jí řekl, že to má asi karmicky, no. Takže jako v podstatě říká, dobře, tak mám karmicky, že mám být vyloženě jak v noře. Jo, že vždycky to nazývala přesně jak v noře. Jo, což bylo krásné, jako kdyby ta proměna, že najednou, jak se otevřela, vlastně smazali jsme i tu paměťovou stopu, protože zase tím, jak se otevřelo něco, protože i ta pozitivní energie se nám snaží vlastně, nebo se nám snažila tím, že jak planeta otevřela zvířecí inkarnace jako téma, tak vlastně i ta pozitivní energie nám totiž dovoluje jakoby využít, jako kdyby řeknu, tu naší energii. Jo? To znamená, jako kdyby ta pozitivní energie chtěla u ní využít tu stránku, tu ňuňací, jo, aby byla prostě třeba pro partnera, aby si přitáhla partnera, který se rád mazlí, jo, který to má prostě takový jako daný tady do té jakoby stránky. Ale ta negativní energie zase zneužije ten program té zvířecí inkarnace, že tam vyzdvihne vlastně to, že se v tom zvířeti cítila jako oběť, že byla vlastně potravou, jako kdyby řeknu furt pro to okolí. Takže jí v tom zase zneužije a navýší vlastně tu zátěž, kterou ona měla vlastně v tom, že byla vyplá vlastně v té ženě. Že si nedůvěřovala jako v ženě, jo, to znamená neměla ani vztahy, jo, když bych řekl, třeba bylo jí okolo 40 a vlastně neměla žádný ani vztah. Neměla ani dítě, nic, jo, protože samozřejmě tím, že jí to vypíná v ženě, tak jí to automaticky vypíná i v matce. Jo? Takže byla vlastně celý život sama.
Jo. Ale to je určitý extrém, že kdyby každý žil nějakou zvířecí inkarnaci, tak je to tady docela dost. Jasný, ale je tam určitý aspekt, protože někdo tam může mít jako dominanci, třeba když bych řekl i třeba někdo, kdo je i třeba ve znamení lva, jo, a byl vyloženě jakoby v tom té zvířecí inkarnaci jako lva, tak tam má tu dominanci. Ale zase, ta negativní energie to může zneužít, že ten člověk je vlastně, jako kdyby buduje si to takovou určitou agresivitou, aby ostatní měli strach, aby přitom on vnitřně má taky strach, aby nepřišel o tu svoji pozici. Ale když se i tohleto sladí, tak je tam krásný jakoby vidět jakoby ta jistota v sebe, jako v toho lva, jako kdyby u těchto mužů, třeba konkrétně řeknu, jako třeba řeknu mužů, nebo i u žen, vystoupí krásný to charisma vlastně té lvice, anebo jako toho lva, kde vlastně jako nemusí mít strach o nic, protože i okolí k něm má krásnou úctu. Je to v nádherný harmonii. Jo? Je to hezký jakoby pozorovat energeticky, když si to sedne tam, kam z pohledu, nebo z úhlu pohledu té pozitivní energie to mělo jít, když to tam přirozeně je, tak je nádherný pozorovat, jak ten člověk zaprvý si to užívá a co vlastně pouští tou energii jakoby do toho okolí a jaký prostředí vytváří. To je nádhera. Tam je to hezký si to představit, když by pak každý jsme takhle potenciálně byli nastavený, tak jenom je nádherná představa si to vlastně jako užívat. Jo. Že by pak bylo úplně jedno, jestli ten člověk dělá za kasou, tamhle ten zatím, protože vlastně i ten člověk, který je za kasou, tak on třeba potřebuje z pracovního hlediska, jakoby třeba má dominanci, takhle jsem člověka měl, že on má dominantní stránku přivítání. Jo, a jako kdyby řeknu takovou jako pozici rodiny života. Což vlastně ten člověk třeba za tou kasou řekne, aha, tak proto možná mi ta práce nevadí, protože já vlastně komukoli, kdo vlastně přichází, jako kdyby řeknu, tak ho přivítávám. Já vlastně s každým se vidím, kdo vlastně jakoby přijde do toho obchodu. A ještě je tam krása toho, že když ty lidi tam chodí pravidelně, tím, že to mají třeba v blízkosti bydliště a setkávají se, jo, že třeba řeknou, je dobré, vy jste tady dneska zase, jak se máte, tak ona se cítí vlastně jako členem rodiny. Protože díky ní ta rodina se nakrmí. Jo, v podstatě i když samozřejmě jim pípne, jako ona je zkásne, že jo, nebo takhle, ale je tam ta symbolika energetická, že se cítí vlastně jako člen rodiny, protože ty lidi, když ji vidí, tak vlastně i sami jsou třeba znuděný, ale jak vidí toho známého člověka, jo, tak je dobrý, jo, a hezky se pozdraví a je to prostě jako milý. To znamená i ten člověk, co je za tou kasou, tak vlastně potenciálně může být šťastný, protože tam uplatní to, co vlastně má jako silnou stránku. Ano. Není to o tom, jak třeba někdo řekne, že fabriky jsou špatně, jo, a tohleto. To není špatně. Špatně je k tomu nahlíženo. Protože ty lidi tam můžou být taky šťastní. Zase je to o úhlu pohledu. Tak, přesně tak. To je přesně o tom. Ono plno věcí i mě třeba v životě se vlastně dělo stejně po tom nastavení, jak jsem měnil i v sobě, tak se dějou vlastně stejně. Ale já si je najednou umím užít, protože tam přesně už jsem v tom čistém úhlu pohledu skrz tu pozitivní energii a najednou to vidím, že to vlastně přicházelo k prospěšnosti. Ale já jsem furt na to koukal v té negaci, v tom odmítání, takže já jsem celý život vlastně odmítal pomoc. Přitom, když si vidím dneska zpětně, jak se mi to ukazovalo a v čem všem se mi to ukazovalo, tak to tam bylo vždycky. Ale já jsem vnímal, že život se na mě vybod. Proto jsem tam měl i sklony třeba k sebevraždám a takhle. Ten život jsem nesnášel, proto jsem byl i alergický. Jo, i přesně jako by v období vlastně mýho narození v červnu jsem měl nejsilnější vlastně alergie. Protože tam přesně produkovala a tam právě rezonovala ta nenávist vlastně k tomu životu. Dřív bych všechno vybetonoval, jo, zrušil. Dřív bych i každou pampelišku bych utrhl. Prostě všechno bych ničil, všechno jsem kopal. Jo, dneska bych samozřejmě za to skopal sebe, že jo. Jo, ale tam je krása jakoby toho, že dneska nebudu si vyčítat, co jsem dělal, tím nic stejně nezměním. Jo, ale už je to o tom, třeba i když jsem byl alergický na včely, tak dneska třeba, když i rybařím a chytám z takového rybářského křesla, tak dřív třeba přesně bych tu včelu utopil, jo, nebo měl bych potřebu ji zabít, vyloženě pádlama třeba zmáčknout, protože ve mně to produkovalo pocit, že zrovna ona bude ta, která mě zabije. Jo, když mě štípne, já si včas neberu mlek nebo někam nedojedu, tak když mě zabije. A nebo odletí, já bych jí pomohl, ona by cítila ten strach, který z ní mám, odletěla by, vrátila by se s jinýma a ubudala by mě k smrti. Tohle mě probíhalo v hlavě. Jo, člověk si řekne, kde jsi na to mohl chodit. Jo, jo, a úplně takový sci-fi. Jo, ale a dneska
Dneska, i kdybych jí z té vody měl vzít rukou, tak jí vemu rukou, položím jí vlastně na kraj vlastně jakoby toho člunu nebo toho bellyboatu, toho křesla, a až oschne, tak ať zlítne. Jo, že dneska by mě vůbec nenapadlo vlastně i na bázi rizika toho, že by mě štípla. Protože i kdyby mě štípla, tak věřím, že by mě nezabila. Jako. Jo, prostě úplně tam je vztah jako jiný. Jako. Čili se vyplatí pracovat na sobě, transformovat se. Určitě, stojí to za to, protože to se nedá jakoby popsat, to, co člověk pak prožívá, a hlavně to, co cítí, tu lásku. I když jsem fyzicky někde sám, tak nikdy se necítím sám. Jo? Je to fakt nádhera toho budovat si tu rodinu, ale ne jenom úzce jako biologicky nebo jako třeba s manželkou a naše děti a takhle. Jo? Ale posouvat tu jednotu a tu pozici rodiny neustále do toho přesně do toho nekonečna. Jo? Kde přesně i člověk, který ať žije úplně jiným stylem života, s kterým já nesouzním nebo takhle, tak ale tam je nádhera toho, že já ho přirozeně respektuju. Že pokud to takhle chceš a potřebuješ, tak to tak dělaj. Jo, to je nádhera, ta volnost, jako, jo, protože vlastně tímhle tím jsem dal i svobodu sobě, protože tím, jak jsem si říkal, no, tak to tyhle by mohli vyhladit, jo, bezdomovce, k čemu jsou, že jo, roznáší nemoce, takovýhle, jo, a takovýhle furt posuzo, já když si vemu, jak jsem vlastně tím likvidoval i sebe, jo, jak mi ta hlava furt šrotovala, jo, jak prostě furt něco, a vlastně, co jsem měl z toho života, nic vlastně. Jo, já nemůžu vlastně popsat nějaký krásný zážitek vlastně z dětství, protože, jako když řeknu symbolicky, jsem ho ani neměl. Přitom jsem byl v prostředí, kde jsem to mohl mít. To bylo úplně fascinující, tohle pozorovat. Proto vlastně dneska, a je nádhera, že i skrze to vědomí sebe, to chci jinak pro děti, a najednou je nádherný pozorovat, že vlastně i děti, třeba i syna teďka, co máme dvouměsíčního, to nastavení, jako kdyby tím, aspoň tím základním, prošel vlastně už po pár dnech. A najednou vlastně já vím jeho silnou stránku, podporuji ho v tom. A tam je fascinující, že když mu to řeknu, jo, třeba já mu tam něco tlachám, že mu tam říkám různé jako věci, jako nějaký pohádky, ale pak brnknu na tu jeho silnou stránku a třeba krmím ho jako flaškou a on najednou se usměje. Přesně na tu vibraci on se usměje. Jo? On mi třeba nerozumí slovama, jo? Ale přesně, protože každý slovo, jak nese tu frekvenci, tak vlastně jako kdyby on cítí, jak to brnkne na tu jeho strunu a jako kdyby usměje se a jako takový, jako, že vím. Jo? Tak vždycky, a já vím taky. Jo? A je to takový krásný, jako, jo? Že ho vlastně budu podporovat v těch jeho silných stránkách, aby právě to svý charisma si tam učil vlastně v té přirozenosti a úplně si ten život už užil od začátku úplně jinak. Což samozřejmě to právo, nebo stojí to za to, i kdybych jako řeknu, i kdyby mi bylo 80 a já nevím, řeknu v pátek bych měl skončit, tak i pocitově i za to to stojí, i kdyby ty poslední dva dny si odejít, nebo vůbec, jako když řeknu symbolicky, vypnout se tady odsaď, jakoby s tou volností. Čili jak bychom řekli, mi je to obrovský rozdíl žít ve tmě a ve světle, že? Určitě. V lásce. Tohle vnímám, to je opravdu naše symbolika vlastně té inkarnace. Užít si, zbavit se, odhodit zátěž a užít si ten život. Krásně to i, vždycky to přirovnávám hezky jako v běžnosti života, to je i na těch dětech. Když bychom přece taky nechtěli, nebo takhle, když vycházím z podstaty a řeknu zdravýho rozumu člověka dospělého, tak nikdy nechce, aby jeho děti byly likvidovaný, museli něco dokazovat, ale každý bychom si měli jako rodiče přát, aby to dítě se neustále smálo, dělalo, co ho baví v té radosti, aby jsme viděli, že si užívá to. A jedno, jestli je pak, já nevím, prezidentem nebo na kase, že jo? Ale pro mě jako pro rodiče je šťastný, že kdykoliv půjdu do toho obchodu, tak vidím, jak ta fronta těch lidí stojí za touhletou, jako řeknu, jednou blbou kasou, protože tam sedí ten můj kluk, jo, a nechtějí jít jinam, protože by přišli o to, že bude takovej vtipkař, jo, že prostě má takovou tu sympatii, že člověk už jenom, když se na něj podívá, tak se musí nějakým způsobem smát, ale ne ho že je zesměšňovaný, ale má tam tu přirozenost, tu sympatii vlastně jako v tom humoru a tak, jo. To je nádhera, tohleto. Aby vlastně ty lidi se rvali o to, že prostě jako kdyby ne, my nikam jít nechcem, že jo. Ano. A on si to užíval, to znamená, on se necítí méně ceně, jo, že by ho srovnávalo, jo, tvůj otec dělá tohle a ty sedíš jako na kase. Tohle nikdy nechci, aby byl srovnávaný, protože i on je dokonalý, on je jedinečný. A ať to využije v té jedinečnosti sebe jakkoliv, tak pro mě stěžení, aby byl šťastný.
Což je vlastně i právě ta symbolika Matky Země, Otce Vesmíru. Aby jsme byli vlastně jako šťastní. Čili Martine, když to zhrnu, tak téma tohoto roku je vystoupit z negace. Vystoupit z temných energií, z temného systému. A když bych to shrnula, otázka, jak z toho vystoupit, tak asi začíná to tím, že se člověk musí uvědomit, že to chce. A musí tam vyloženě změnit to inkarnační nastavení. Já si fakt nemůžu pomoct a já to furt musím tlačit tady do toho. A pak, protože lidi, to uvědomit, protože to lidi jsou fakt šikovní, lidi mají úžasný, vlastně my jako Češi máme neskutečný vlastně potenciál v sobě duchovní. Máme. Neskutečný. Fakt jako když to srovnám, když dělám, nedělám teda terapii jako v cizím jazyku, to jako to bych nedal, ale když je třeba ten Čech v zahraničí, oženil se tam, nebo se tam vdala, má tam rodinu a tohle. Když řeším jako jiný národnosti, tak nechci říct, že, nechci nás vyzdvihovat, jako že my jsme tady někde, oni tady, jo. Ale je tam opravdu jiný šmarnc, je to jinačí. Je. Pro mě i to je to zajímavé, jako zkoumat jako jiný národnosti, ale je to jako jinačí. Jo, ale my musíme, jako když bych řekl, tam je právě krásná symbolika to vystoupení, to je právě to odhodlání. My už bychom opravdu jako neměli vyzdvihnout meč a bojovat, ale když bych to spíš měl dát do té symboliky vyzdvihnout štít, ale ne čekat, ten štít mít takhle a čekat na místě, ale ten štít a jít. Ano. Prorazit to, jako ano. Kdyby tím odhodláním, že už odmítám stát tady v tom boji, ale přesně odhodit ten štít jako odhodit meč jako symbol toho, odmítám tady bojovat, ale jako kdyby přesně vystoupit z něčeho a vlastně, protože teoreticky, když se to veme i z té praxe, tak války, ten voják tam, dá se říct symbolicky, nebyl sám za sebe. On byl farmář, on chtěl, on vlastně nikomu, jemu ty sousedi nevadili. Mm-hmm. Jo, on chtěl se věnovat té úrodě, chtěl se věnovat svýmu životu, ale z určitýho systému byl nucený do války, kde byl podtext třeba, nevím, ty peníze těch panovníků, jo? Ale jemu o to nešlo, jo? Ale musel jako jít, aby přesně povstaly všechny tyhle ty, jo? Což v té symbolice ty válečníci z obou, jako řeknu, těch kmenů, kdyby schodili meče, vzali ať ten štít, nebo ukázali to, že prostě nebudu se tady na tom podílet a vystoupím z toho, jdu domů, kde prostě chci si užít ten život v té radosti, tak najednou ten okamžik vlastně není válka. My musíme vystoupit tady z té manipulace pak těchto těch, když bych řekl, mocenských lidí nebo systému, ano. Toho, který nám berou svobodu. Kde my pak cítíme bezmocnost a v té bezmocnosti se nám otevírá ten hněv, kde my jsme pak vlastně agresivní na to okolí, ale nejvíc jsme vlastně agresivní k sobě. A to nás vlastně ničí vnitřně a pálí. Že? Takže milí diváci, kdo byste rádi pomoc, nebo prostě si nechali pomoc, tak ty přesně víš jak, protože jsi s tím sám prošel. Určitě. Rád a to poradím. Je to nejcennější, viď? Že víš, že jsi to zažil sám na sobě. Určitě. Rád i pomůžu i třeba terapeutům. Jo? Mívám, ne tak jakoby často, ale mám určitě lidi, kteří třeba, ať dělají jakoukoliv techniku, tak jim ukážu, jak vlastně skrz to otevření jejich potenciálu, ne aby dělali tu techniku, jak se jako v fuzovkách má dělat ta technika, ale aby se inspirovali těma znalostma a udělali to ve svůj vlastně jakoby prospěch. A mě fascinuje, že to děláš s obrovskou lehkostí a rychlostí. No, a v nesnačený, mě to fakt jako, to je úplně žrádlo pro mě to úplně baví. Takže, že to což má, je krása i pro mě. Že to má spát a že se to opravdu posunuje, že ty výsledky máš. Martine, já ti moc děkuji a já si myslím, že tenhle rok je přesně o tom a přeju lidem, ať na tom pracují a když nebudou vidět, jak tak, protože tady jsou tak úžasní lidi, jako ty jsi, kteří jim pomůžou. Prostě. Děkuji za pozvání. Při výstupu. A přeju všem jenom štěstí. Já taky.